Takže všichni vás tady vítám na dnešním slavnostním přidání nového zásahového vozidla naší hasičské jednotce a tímto oficiálně předávám klíč od nového vozu a věřím, že bude dlouhá léta sloužit. Nevím, jestli jim přát, aby byl hodně v užitku, protože čím jim byl v užitku, tím to je pro lidi lépe, ale ať slouží a se vám dobře. Děkujeme. Dnes vám představíme naši novou Tatru. Jedná se o Tatru 815 CAS 27. Je to speciální požární automobil, který je zkonstruován pro veškeré technické zásahy, požáry a pomoc obyvatelům. Naše Tatra je vybavená navijákem, technickým vybavením. Jak vidíte, rozbrus, motorové pily, fukary, hasičáky, centrála. Další vybavení máme na dopravní nehody, což jsme pořídili a dostali od kraje. Výhodou tohohle auta je ovladatelnost. Předešlá Aliaska tu ovladatelnost takovou neměla. Ta byla z roku 86. Tatra je z roku 96, čili o 10 let mladší. Ale technicky úplně někde jinde. Každá modernizace v našem sboru znamená pochvalu a že to děláme dobře, no. Tak bych to asi viděl. Děláme to zadarmo a pro vás. Tak co, jak se ti tady líbí? Dobře. Co se ti líbí nejvíc? Tam ten vůz. No ta čtyřkolka. Jo. Tak ahoj. Tak jak hodnotíš dnešní den? A za mě to bylo super. Děti se svezly na čtyřkolce. Spousta tatře, jídla, zábavy, pití, krásné počasí. Takže všichni spokojení. Takže my moc děkujeme. A příští rok zase. A příští rok zase. Díky moc, mějte se.